Dobrý den, vážení posluchači. V rámci našeho cyklu o poutních místech České republiky jsme se přijeli podívat do Broumova a o Broumově a skupině broumovských kostelů si budeme povídat s farářem, správcem, panem Martinem Langem. Dobrý den. Dobrý den. Nacházíme se v jednom z 10 kostelů, které jsou součástí skupiny broumovských kostelů. V kostele svatého Václava jsme v centru Broumova. Ve starší literatuře, v literatuře třeba z 90. let minulého století, kostel svatého Václava není brán jako součást těch dneska 10 kostelů broumovské skupiny, ale v literatuře z té doby tak se setkáváme pouze s 9 kostely. Víte, proč to tak je? Počítání broumovských kostelů má svá specifika, záleží, jaké kritérium zvolíme. Obecně se ale má, že když to vezmeme ještě ze strany Čech Bezděkov, pak tedy na rozmezí Sudet a Čech je hvězda, kaple hvězda, to se počítá rovněž. A potom, když už se stupujeme do Sudet, tak máme Wernerovice, Vyžňov, Ruprechtice, Hřmánkovice, Šonov, Otovice, to už je 8, pak zbývá tedy Božanov, Václav, tak jsme u 10. K tomu ještě ale se počítá právě ještě před Dietzenhoferovský kostel svatého Jiří a Martina v Martinkovicích, takže to je vlastně Martin Alio a přicházíme tedy k celkovému číslu 11. Ve starší literatuře se ještě uvádí Dietzenhoferův kostel v Lehnickém poli. Ano, to platí, ten klášterní komplex včetně kostela byl vystavěn v první polovině 18. století, takže kdybychom to vzali ještě z tohoto pohledu, tak určitě to další kritérium může být zase počítání čisto jenom Dietzenhoferovských staveb. Takže sečteno, potrženo, pokud se bavíme o těch nějakých velkých venkovských kostelích, které jsou dneska velkým předmětem zájmu, jak odborné, tak laické veřejnosti, tak mluvíme o počtu 8. Pokud to vezmeme ale opravdu jako z toho širšího pohledu a zakomponujeme tam i hvězdu svatého Václava zde v Broumově a Martina Alia v Martinkovicích, tak docházíme k číslu 11. Co tento počet kostelů spojuje? Účel, to znamená chvála Boha a setkávání lidí. Kostely byly vystavěny, když tedy přečteme i toho Martina Alia, tak od konce 17. století. Když budeme mluvit čisto o Dietzenhoferovských kostelích, tak se bavíme o letech 1719 až 1743, kdy v poměrně krátkém časové periodě jsou položeny ty základy a vystaveny v zásadě tak, aby kostel byl účelný, aby mohl sloužit svému účelu. Těchto necelých jsou 3 dekády necelé. Je tady vystavěn tento soubor, který zároveň byl i v období určité konjunktury, určitého boomu. Toto období se vnímá jako období poměrně poklidné, když to vezmeme vzhledem k předcházejícímu století, když probíhala 30letá válka a společnost v Evropě se musela hodně z toho zpamatovávat. Dá se tedy mluvit o celkem období, kdy jednak si to mohli dovolit. Řád benediktinů díky svým opravdu mohutnostem, ekonomickým, lidským zdrojům byl velice velkorysým a úspěšným budovatelem, takže i ta myšlenka byla, aby lidé měli zde kamenné kostely, do té doby to častokrát byly kostely dřevěné a zároveň se vlastně napomohlo i místní ekonomice, protože kostely jsou postaveny z místního materiálu, to znamená pískovec, dřevo z klášterních lesů pochopitelně. A další myšlenkou geniálního opata z ekonomické oblasti určitě, opata Cinkeho od Marcinke, udělal tak, že vlastně polovinu těch prostředků půjčil na výstavbu těch kostelů jednotlivým obcím a polovinu vlastně dostali darem a tím pádem se tady opravdu v té první polovině 18. století z té ekonomického hlediska dařilo taky i díky stavbě kostelů určitě dobře. A jak zdejší obyvatelstvo tu výstavbu přijalo? Tam se z toho důvodu, že vlastně východní Čechy vždycky nebyly vždy nakloněny katolické víře a východní Čechy byly vždy v rámci českých zemí považovány za jakousi jako výspu jiných církví. Byl to jeden z posledních vlastně regionů v rámci českých zemí, kam katolická církev, řekněme, v plné síle vstoupila. O Broumovsku
trošku se dá říct, že ono si katolickou víru uchovalo kontinuálně, třeba i během husitských válek, je to právě břevnovský opat, který utíká a zachraňuje si život z Břevnova z Prahy, utíká sem do Broumova a tím pádem, takže to je jeden z takových momentů, že husité Broumov nikdy nedobili a potom v tom 17. 18. století sice je tady menšina protestantská, ale rozhodně nebyla majoritní, takže zde se ta katolická kontinuita udržuje od toho 13. století až po poválečný vývoj ve 20. století. Už zmíněné 20. století nebylo příliš nakloněné kostelům nebo vůbec jako církevním záležitostem. Mluvím tedy teď hlavně o druhé polovině 20. století. Jaká byla historie kostelů právě v této době? To období je nešťastné obecně pro celou společnost. Ty stopy mentální, intelektuální, které tady máme, jsou, a vidíme to, že prostě pak i ve skladbě na té vyšší úrovni společnosti. Zde je to vlastně takový paradox, že ať už první nebo druhá válka se tady neprohnali. Ten vývoj přichází až po roce 1945, i tedy na základě Benešových dekretů, které osobně vnímám za hodně nešťastné, tak dochází k tomu, že v podstatě od toho května 45 do října 46 dochází k naprosté výměně obyvatel, kteří tady měli staleté kořeny, bylo to sedláci, byli to lidi, kteří tady s tím krajem byli spjati, ještě k tomu byli to věřící lidé, proto tak velké kostely, každá obec měla přes 1000 obyvatel, měli několik hospod, několik různých těch sportovních klubů, divadlo, to všechno tam fungovalo, a takže z této rány se region žil už zatím nikdy nespamatoval a zvláště to léto, první 45, kdy tady dochází opravdu velkému množství sebevražd těch lidí, někdy opravdu i podstatná část rodin, kdy osobně znám několik lidí, kteří jako malé děti mali špuntici, prostě byli internováni v lágru v Meziměstí a třeba od toho léta 45 do toho ledna 46 tam prostě žili nějakým způsobem. Do toho přicházejí ty různé bandy, které tady lidi zabíjejí a majetek rozkrádají. To je pochopitelně to jeden pohled. Druhý pohled zajisté je potřeba hned jedním dechem zdůraznit, že zajisté míra nějaké i proklamované inklinace k nacismu pochopitelně zde byla před tím rokem 45 během druhé světové války, ale to jsou to věci, které nemůžou dávat jako důvod k tomu, aby docházelo k těm věcem, které jsme tedy právě popsali. Takže to je v podstatě ten základ toho všeho, plus potom přichází rok 1948, který naprosto mění klima ve společnosti, konec konců klášter, který je, pokud jsme se ptali si po smyslu těch kostelů, tak ono to souvisí. Dneska vlastně v rámci jedné katolické církve jsou tady dvě právní iča. Jedno je klášter, což vlastně je hlavně tedy tím hlavním majitelem je klášter Břevnov. Dneska tedy je tam, řekněme, nájemce, který funguje, zvláště, když to dáme zase hodně do zkratky, jako ta agentura pro rozvoj Broumovská, pro lehké pochopení. No a druhé ičo je vlastně farnost, kterou teď zastupuji, ale kdysi si před tím rokem 45 to bylo jedno ičo. To je ten region, prostě byl jeden. No a když se zpátky tady vrátíme k tomu klášteru, tak vlastně první várka bratří odchází už právě někdy toho léta, podzimu 45, nakonec se najdou opuštěný klášter, kousek za Regensburgem v Rohru je Niederbayern, takže tam vlastně pokračuje celý ten příběh i Anastáze Opaská, konec konců Karla Kryla a všechny tyhle ty věci, které v těch letech 48 až 89 jsou už nám trošku některými bližší. Ještě taková pidi epizoda, protože ty bratři tedy odešli a od toho nějakého 46. plus minus do toho 50. roku, než začne ta barbarská noc v dubnu 50, to znamená ta likvidace klášterů, tak je tady čechoamerická mise z Chicaga. To díky tomu jednak Chicago v té době bylo po Praze druhé největší české město na světě.
A takže povedlo se sem dostat ty bratry z Lyle. Dnes tedy už pochopitelně žádný z těch bratrů tam nežije, z těch, co tady byli, nebo co by uměli česky. Jsme v kontaktu, zrovna dáli Bůh za 2 týdny budu v Chicagu a kromě jiného určitě bychom rádi navštívili pana Opata. Takže tam ten kontakt máme a ten poválečný vývoj znamená to, že tedy odcházejí lidi, kteří tady byli s tím spjati, dochází tedy k tomu rabování, dochází k sebevraždám, k prokletí kraje a podobně. Přicházejí lidi, kteří zajisté přicházejí, mnozí přicházejí s dobrým úmyslem a snaží se tady fungovat, protože byla situace, jaká byla, poválečná. Ještě k těm Němcům je dobré si uvědomit, že oni, jak už jsme zmínili, oni tady vlastně tu válku nějak přečkali dobrém. A pak přicházejí do toho rozbombardovaného Německa. Pokud měli štěstí a skončili v západním Německu, tak jako ještě se měli celkem postupně, celkem dobře, třeba to Bavorsko. Pokud skončili v tom východním bloku, tak to bylo pochopitelně mnohem těžší. A nahledě na to, že oni v tom Německu byli bráni jako přistěhovalci, jako lidé druhé kategorie, protože oni sami, ty Němci v té poválečném období, to měli taky těžké, ty obyčejní lidé. Takže tady zpátky Dobroumova, přichází tu už zmiňovaný rok 48, přichází k těm všem znárodňováním a zocelování, bo ty pozemky se různě dávají dohromady. Krásně to vlastně je zobrazené v tom seriálu z Divočelá země. To je tak plasticky udělané, že kdo by chtěl trošku více pochopit, tak si myslím, když je to trošku jiné Sudety, ale tenhle seriál opravdu zasluhuje velkou pozornost pro pochopení vůbec tohoto kraje, ve kterém žijeme. A pokud chceme mu nějak trošku rozumět, tak toto určitě patří k těm základům. A jak se v této době dařilo sakrální architektuře tady, kostelům, o kterých se bavíme? Znamená to, že přece ti lidi, co přicházejí na Broumovsko potom v roce 45-46, tak přece jenom nějaký zájem o víru mají, než začaly být pronásledování a děti nemohly do školy a podobně. Dá se třeba najít nějaký příklad? A tady konkrétně v Broumově, někdy v koncem 60. let, dochází k tomu, že proběhla komplet rekonstrukce kostelů, co se týká fasády a střechy. To je ten konkrétní příklad, on trošku byla i uvolněná doba. Co se týká těch venkovů, tam se dá říct, pokud mě tedy paměť neklame a informace, které mám, tak pokud se nějak flikovalo, že pokud kousek střechy nebo takhle, ale že by nějaká zásadní obnova, taková ta nějaká průběžná péče, co se dalo, ale rozhodně nebyly peníze ze strany státu, ze strany církve, dokonce pokud se nepletu, tak kostel ve Vyžňově se tak uvažovalo, že by se úplně jako zbořil. Konec konců, ano, posuneme se ještě trošku z jiného pohledu, že byl zbořen kostel na Janovičkách, tady Johannesberg, tady byl, to byl dřevěno-kamenný kostel a nějak prostě komunisti rozhodli, že ho, to myslím, byl 64. rok, takže ho prostě zbořili. Takže dá se, ano, kdybychom zase zobecnili tuto otázku, tak můžeme říct, že v podstatě nějaká vysoká péče o kostely nebyla. Zajisté byl někdo, kdo tam dělal kostelníka, úklid, ale nějaké velké opravy, snad kromě toho Petra a Pavla, se neděli a možná pak někdy v 70. 80. letech se něco povedlo vyměnit střechu na kostele ve Vernéřovicích. Takže sečeno, potrženo, nějaká velká, když to dáme do hesla, tak v zásadě nějaká velká oprava neprobíhá, kromě toho Petra a Pavla. Mohla nějakým způsobem v této době sehrát roli i víra, která se udržovala v sousedním Polsku, nedalekém? Ne, tady je jednoznačná odpověď, ne, protože je to paradox, když jsme byli v rámci Varšavské smlouvy a nevím čeho všeho, tak tady vlastně nebylo možné, jak je to dneska, že přejedete v Otovicích do Polska nebo mezi městě do Polska, do Měrošova, tak to nebylo. Pokud se nepletu, tak jediný nějaký možný přechod byl někde v Náchodě. Takže když jsme byli v rámci jednoho ostbloku komunistického, tak tyhle linky tady nefungovaly.
O kostelech se začíná více mluvit až po roce 1989. Můj dojem, nebo co si myslím, a tím, proč se o nich vlastně hovoří, tak je společný jmenovatel, a to jsou otec a syn Dietzenhoferové. Zcela jistě. Ono asi, když se vrátíme do té doby po roce 1989, tak se primárně opravovala Praha, Český Krumlov, Kroměřev a podobně. A na řadu tedy Promosko přichází, řekněme, až někdy kolem roku 2000, kdy právě předchůdce pan vikár Zeman s panem architektem Slavíkem a ostatními lidmi se povedlo jednak do značné míry rekonstruovat klášterní komplex a plus dva kostely z ministerského programu záchrany architektonického dědictví, což jsou kostely v Martinkovicích a Bužanově. Pak přichází tedy období už tedy někdy v té koncem vlastně té první dekády a tedy už potom toto období, kdy se daří sehnat trochu více peněz, respektive rozšířit tak si to portfolio, nebo jak to říct, že už jsme se povedlo dostat kostely, více kostelů do různých programů a pak přišlo ten moment, že jsme dostali kostely do evropských grantů a aktuálně tedy se připravuje zase další fáze. Čili ano, je tam velký zájem ze strany odborné veřejnosti i společnosti. Kus práce na tom udělal rozhodně pan profesor Horina. Potom se snažili a snaží do dneška různí lidé. Třeba zrovna zítra budeme na ČVUT mít seminář právě o obnově kostelů z pohledu nějakých těch hydrozáležitostí. Ono těch kostelů je velké množství, jsou v různém stavu ohrožení. Máte k těm obnovám, rekonstrukčním pracem klíč? Klíč byl ten, že Martinkovice a Božanov tam běželi v tom PZAD a povedlo se tam pak dostat, myslím, že kostel ve Vyžňově a posléze se povedlo, jak si dostat kostel v Otovicích do ministerského programu. Ten program je hodně důležitý, protože když v něm jste, tak každým rokem připluje, uvidíme, jak to bude teď, ale v těch lepších dobách to bylo, řekněme, i 800 tisíc korun a v těch dobách horších, třeba kdy byla ta takzvaná ekonomická krize před 10 lety, tak to bylo kolem 400 tisíc korun. No, tak a potom jsme hledali cesty, protože opravdu je to, jak když máte 8 dětí nebo kolik a teď jednoho bolí zub, hlava, ucho, nos, nevím, oko, to tak to nebolí, jasně. A dělali právě ten klid, jsme si řekli, že tyto kostely jsou v těch ministerském programu, tak zkusíme kostely, třeba ty Ruprechtice, Wernerževice, Hržmánkovice dát do toho evropského grantu. A to zase znamenalo, že jdete do rizika, potřebujete udělat projektovou dokumentaci a pak nebyla jistota, zdali budeme úspěšní, nakonec jsme tedy byli. Takže ten klíč byl takhle, zjistit si, kde už jsme, kam už jsme se kvalifikovali a teď kam se ještě kvalifikovat můžeme a jaké jsou potom naše zdroje na kofinancování. Pro naši představu, v jakém stavu ty kostely byly před obnovou? Zoufalém, špatném, v angličtině jsme tomu říkali Church Hill. Střecha, okna rozbitá, teklo do kostelu, žádné odvodnění. A to se bavíme jenom o tom vnějším plášti, vůbec neřešíme interiéry, takže to znamená elektroinstalace, vo většině dneska problematická. Varhany, naštěstí Královéhradecký kraj má jako snad jako jediný z krajů program, kde je možné obnovovat varhany, takže díky inženýru Hrubému, Varhaníkovi tak a Královéhradeckému kraji se tady povedlo opravit už asi 5 varhan, což není vůbec zanedbatelné číslo, naopak obdivuhodné. Kostely se tedy postupně obnovují. Jakým způsobem do nich vracíte život? Primárně jsou stále kostely určené k bohoslužbám. Zajímavá otázka, jak to bude dále. Takže nás aktuálně v tom celém výběžku, když to vezmeme od Božanova po Wernerževice, když tedy se bavíme jenom o Broumovsku, necháme Teplicko, tak je nás asi 200 plus minus, to jsme v neděli na mši, s tím, že asi tvoříme 2%. Takže naprosto na rovinu, my ty kostely z pohledu farní správy nepotřebujeme. Dneska umíme dělat ty eurodotace, tak bychom si uměli postavit moderní maličký kostelík, typu jak jsou v Německu na těch dálnicích, třeba ty autobahnkapele, nebo podobné, kde bude i zázemí, tam bude záchod, tam bude teplo.
bychom taky uměli vytopit. Takže jinak tady v zimě prostě, do Vánoc je v kostele ještě fajn, tam to teplo se drží, ale potom ty Velikonoce jsou opravdu studené. Takže z našeho pohledu, a naopak, abychom spíš jako ty lidi nějakým způsobem jako zaujali, tak musíte jim nabídnout něco. Nemůžete jim nabídnout hned mši, ve které nejsou insideři, nerozumí tomu, se tam stojí, vstává, zpívá, občas tam někdo něco povídá. My potřebujeme nabídnout právě nějaké zázemí, maminky, otcové, mládež a podobně. A na základě toho potom vy můžete mít naději, že třeba někdo o tom Pánu Bohu začne uvažovat trošku víc. Ono to paradoxní, mluvíte o počtu 200 věřících tady na farnosti, máte více než 8 kostelů, je to jako velký nepoměr. Když ještě přečteme Teplicko, tak jsme na nějakém čísle 17, protože jenom město samotné má 5 kostelů. My se tady bavíme o Dietzenhoferových kostelích, ale pak ještě je dřevěný kostel, klášterní kostel, farní kostel a tak dále. Šonov má v podstatě 2 kostely taky. Ten nepoměr je veliký. Asi ten ideální model by byl možná spíše ten francouzský nebo belgický, kde v té Francii prostě kostely od roku 1905 jsou v majetku státu a ten zajišťuje veškerý ten provoz a my akurát tedy pečujeme o tu údržbu, ale ten finanční provoz zajišťuje stát a možná to tak jednou skončí. Potom jsou ty různé projekty, ať už je to festival Za poklady Broumovská, který v tomto roce 2022 to už snad byl nějaký 17. ročník, o něco starší festival je Varhani léto, pak generóznější spolupráce, už zmiňovaná ČVUT například, léto otevřených kostelů, takže snažíme se o nějaký klíč, aby ty kostely byly i zároveň jako ta památka kulturní, nejenom bohoslužební, ale i kulturní a tady se to učí. Tady hledáme stále více nějaké cesty, protože těch možností je x, ale ty lidi potřebujete zaplatit. Takže to je zase další otázka, aby třeba to léto otevřených kostelů, tam jsou studenti většinou našeho gymnázia a mají za to nějakou korunu, že tam ten kostel hlídají. Mít nějaké otevírací hodiny, co by si pochopitelně turista přál, jsem tady, dneska je úterý, chci se podívat do Vernéřovic a kostel prostě je otevřen jenom nějak přes tu mříž třeba. Což je pochopitelně z pohledu mě jako turistu nedostačující, ale já jako farář zase neumím tyto věci nějak zajistit, protože na všechno potřebujete lidi. Cestovní ruch po sakrální architektuře, myslím, to drobné, tak vlastně u nás, ale je vlastně přesně omezen těmi mřížemi. Vy se dostanete na místo a vlastně můžete si ten kostel prohlédnout pouze z dálky. Je to tak, u těch broumovských kostelů se nebojím, že by tam někdo něco vykradl, ten nábytek je plný červotoče, tak prosím, si to vezme domů, ale spíše je nějaká jiná forma poškození, protože tam někdo bude defekovat, co se taky stalo, a nebo podobné věci, nebo můžou si tam pak, dneska s tou technikou se dá dělat spoustu zajímavých věcí, takže potřebujete, aby respektovat, že brát na vědomí, že je to opravdu sakrální prostor, to znamená vyčleněn z toho profáného, dá tomu opravdu tu úctu, kterou, jak vidíte, i různě po světě, že ne každý, když vstupuje do těch katedrál, do těch barokových staveb po Evropě, tak ne vždycky se tam umí chovat. No. Takže a pokud tam nemáte nějakého hlídače, dobře, dáte tam kamery, no a co? Než prostě se někdo nějaký záznam, tak už je to dávno všechno pryč. Kostely byly součástí poutních cest. Vrací se kostely zpátky na poutní mapu? Ano, rozhodně kostel svatého Jakuba v Ruprechtici je součástí svatojakubské stezky. Opakovaně během roku se stává, že přijíždějí autobusy, ať už tedy do kláštera, pak mají zájem, anebo čisto extra jedou vysloveně za těmi kostely tady. Máme s jedním párem česko-anglickým právě něco ve smyslu tedy jakubské stezky, ale trošku jsme se teď odmlčili. To množství kostelů a jejich obnova znamená jako velké množství finančních prostředků. Tady se bavíme o desítkách milionů korun. Ty programy, které jste uváděl, tak to předpokládám jsou statisíce až jednotky milionů, ale zmínil jste i ty evropské dotace. V tomto kontextu se i zeptám, jestli vlastně kostelům pomohlo i prohlášení za národní kulturní památku. Rozhodně pomohlo. Tím, že kostely jsou národní kulturní památkou, tak můžou v tomto programu
programovacím období, které už běží nebo bude běžet, v tom novém, tak je možné zase podávat žádost. Kdybychom nebyli národní kulturní památkou, tak bychom se diskvalifikováni. Takže rozhodně je to úspěch a zároveň je to i taková nějaká další meta. A tu má pak je taková jedna odvážná meta, s kterou stále pracuje pan europoslanec a velký fanda Broumovska Tomáš Zdechovský, jako dostat Broumovsko, ale teď se už bavím opravdu o Broumovsku, tam je už musí být širší diskurs do UNESCO, takže proč naopak Tomáš Zdechovský je velice odvážný člověk, který má rozumně stanovené cíle, takže určitě to dopadne. I zdroje financování jsou různé, ještě vlastně předválečný odhad, myslíme před Ukrajinou, tak nějaká taková větší úspěšná rekonstrukce komplexní byla přes 500 000 000 korun, to znamená, tak jenom takový oltář, prostě tak tady nic v zásadě není, ale takový ten klasický barokní oltář je 2 000 000 korun. Křížová cesta, těch 14 zastavení, co běžné je v kostelích, 2 000 000 korun. Kazatelna, 2 000 000 korun. Takže ty zdroje financování, jednak jsou to vlastní sbírky věřících, pak máme i veřejnou sbírku, potom jsou tedy ty ministerské a krajské programy. Zde je potřeba zdůraznit, že Královéhradecký kraj má opravdu velký zájem a je naším podporovatelem, stejně jako ministerstvo kultury. No a pak jsou tedy ty evropské dotace, případně jsou i dary jednotlivých dárců, kteří opravdu přispívají v řádu 10 000 korun, někdy i 100 000, a pak jsou i případy, že dostaneme na základě nějakého opravdu jejich velkorysého myšlení těchto lidí třeba přes 500 000 korun, nebo v jednom případě i dokonce to bylo víc než 1 000 000 korun, a těmto dárcům patří jednoznačně velké, velké díky a pamatujeme na nich podlitba a jsme jim vděční. My si celou dobu povídáme v lodi kostela svatého Václava v Bromově. Já bych vás, pane faráři, požádal, jestli byste nás kostelem neprovedl. Kostel je na půdorysu, tak jinak, je to kostel, kde architektem je tedy Kilián Ignác Dicenofer. Je na půdorysu řeckého kříže, je to kostel, který vám neraději, protože je nejmenší a úplně by nám stačil. Má zajímavou historii, jednak stojí na místě poměrně těch událostí spojených se začátkem 30leté války, kde tedy předtím stál kostel protestantský, takže se taky vlastně vracíme k tomu tématu, že přece protestantská vyznání tady bylo, ale nebylo dominantní. No a potom kostel je vystaven, mám za to, že nějak 1729, patří do té, je to tak v té polovině té výstavby, je to 10 let od Wernerovic. V období Josefa II. Byl uzavřen a uzavření druhé nastalo za komunismu, tady byl nějaký sklad. Za mandátu pana faráře Zemana byl kostel zase nějakým způsobem vymalován a znovu zpřístupněn a je tedy součástí bohoslužeb v rámci dokonce i týdne. Sloužíme tady ve čtvrtek a v sobotu večer. Kostel je zajímavý jednak i tedy, a to je zajímavé, že to ti komáři nezničili, že je tady freska od Felixe Antonina Schefflera, který je místním tady známým umělcem, a nejenom tady, ale třeba i ve Vroclavi. Je to kompozice českých svatých. Pochopitelně se podíváme, tak uprostřed je Nejsvětější Trojice a od dolu od Trojice vidíme svatého Benedikta, že zase zakladatel řádu benediktínů. Vedle něj a nad ním trošku je pochopitelně svatý Josef a už se dotýkáme českých svědců, svatý Václav v tom hermelinovém plášti. A takto bychom mohli pokračovat celé kolem a v podstatě se to uzavírá až tedy svatým Benediktem v zásadě. Potom jsou takové medailonky ze života svatého Václava. Když se pak posuneme už do jakoby presbytáře, tak za vítězným obloukem vidíme panu Marii s dítětem Ježíš a pláž Panny Marie, jak si má na sobě zobrazení už současné, už tedy v té době už současné a dneska taky současné podoby Broumovského kláštera. Když se pořádně podíváte, tak to tam vidíte.
Každým pádem zajímavosti je, že na hlavním oltářním obraze mezi svatým Janem Nepomuckým a svatým Václavem je nedostavěna katedrála svatého Víta, konec 19. století. Ale jo, to sedí, že pokud Nepomuk Rotter tady ten kostel znovu obnovuje po Josefovi II., tak ono by to takhle sedělo. Ale co se dělo s těmi obrazy během komunismu, nevím. Když se pak podívá, je jasné, že tyhle ty svěci v technikách sem nepatří, to je nějaká neogotika a je to v rámci nevím čeho. A pak ještě zajímavý moment, malba, freska nad kruchtou, uprostřed je ta postava církve, postava žena a zároveň tedy církev v postavě ženy, tak. Vidíme tam ještě tu tiáru a podobně. Velice hezká myšlenka a kompozice, že vlastně církev jako uprostřed, takže se vám zdůrazňuje, že ona je tím, kdo vede, vede kam, vede do toho nebe, což je ten zlatý dům, Domus Aura, po těch schodech, po těch schůdkách, ukazovatel je desatero, to je tam parádní. Takže zatím je to všecko fajn, je to velice hezké a výpověď o té době, kdy to vznikalo, v tom 18. století je, že ti dva muži, co jsou tam pod nohama u nohou církve vítězné, tak ať posluchač promine, ale tak to je, je to historická záležitost, tak jsou to protestantští kněží. To znamená, že jsme ještě hluboko před ekumenismem, což je vlastně záležitost 20. století, že my křesťané mezi sebou nacházíme nějaké cesty vzájemného dialogu a snad někdy to sjednocení bude taky, ale to ještě asi hodně daleko. A jste zmínil Domus Aureus, mm-hmm. a tu stavbu, která je vlastně na vrcholku mm-hmm. toho kopce mm-hmm. a ústí u toho schodiště. Ta architektura vypadá jako nějaká stavba sokolí. Na mě to působí tak, že vlastně ten autor fresky si použil za příklad nějakou architekturu, kterou znal. Podle mě to bude něco a la IKEA v té době, že protože podobné zobrazení máme v děkanském kostele na kazatelně a na další fresce oltářní, kde taky je právě tohleto, řekněme, tohleto typické zobrazení toho zlatého domu. A jaká historie Varhan? Příliš toho nevím. Je to jednomanuálek, stále funkční a typoval bych, že se sem dostal, že byly zničené za komárů a že se sem dostal po roce 95, kdy byl kostel obnoven. A jsou stále funkční. Hraju. Bavíme se o sakrální architektuře, o poutních místech. Jak je to přímo s farníky? Jak už zaznělo, je nás asi 200. Ta skladba je poměrně, naštěstí poměrně jako opravdu široká. Není vůbec pravda, že obecně se taková představa, že kostel je jenom pro staré babky. Vůbec není pravda. I v těch větších městech, jako pochopitelně Praha, nebo v té Mladá Boleslav, Hradec Králové, tam tím, že jsou to třeba univerzitní města nebo zajímavé města z oblasti prostě průmyslu, tak tam se dneska ten život prostě odehrává mnohem výrazněji a jsou to mladé farnosti. V našem případě je to, že vlastně ten život tady, tu farní rodinu tvoří několik větších rodinných celků, když to takto zjednodušíme. A takže jsou to i malé děti, mládež, pochopitelně už i tedy mladé rodiny. Je zajímavý moment, že i díky covidu a vůbec tomu home office přichází doba, že tady lidi nacházejí jako místo k životu, protože už jsme se to naučili, že se to dá i jinak. A přece je tady levněji, poměrně, což je zajímavé, je to i hodně kulturní region, když byste si jako vzali zastoupení těch různých aktivit, které tady se dějí, tak když to srovnáte s jinými regiony, tak je opravdu tady hodně bohatý kulturní život. Každým rokem katolický posluchač to bude rozumět, máme slavnost prvního svatého přijímání, což vlastně je moment, kdy člověk poprvé přijímá Eucharistii. Nejsou to takové ty počty z Moravy nebo z jiných oblastí, ale máme třeba 2-3 dětí za rok, ale i to je jako známka života té farnosti. Teď jsme měli svátost biržmování, to je jako další důležitá svátost, kde tedy byl pan arciopat, tím jako taky zdůrazňujeme tu linku broumovsko-břevnovskou. Mládeži právě
právě s těmi Biřmovánci jsme se teď vrátili z poutí po svaté zemi. V Izraeli jsme byli Jeruzalém Betlém, právě už na pozvání zmiňovaného europoslance a nelze vyloučit, že až teď budu v Chicagu, že se podaří připravit zase třeba nějaký pobyt pro ty studenty nebo v kontakty v Londýně. Pochopitelně to jsme ještě málo možná zmínili, že máme báječné vztahy, dlouhodobé báječné vztahy s německou komunitou, s rodáky a s jejich potomky už tedy dneska tedy v Německu. Potkáváme se několikrát za rok a oni nám taky přispívají na obnovu. Opravdu velice živě se zajímají o to, co se tady děje, i když už jsou 70 let pryč, oni nebo jejich potomci. Když jsme tam byli v loni, v létě bylo velké, bylo takové větší setkání a byla prezentace o tom, co se daří, co se opravilo a tak dále. To bylo opravdu vidět, jak takové ty povzdechy štěstí, že ten, třeba ty ruprechtice nebo ty vernářovice jsou opravené a s neskutečným zájmem. Třeba je ta myšlenka kandidatury Broumova na město kultury 2028 a troufám si říct, že ty samotní Němci to prožívají intenzivněji a dávají tomu možná více interesu než tady místní obyvatelstvo. Zmínil jste zahraničí a vy vlastně máte výstavu o kostelech Broumovské skupiny, s kterou jezdíte po světě. Od roku 2014 máme výstavu Tempus Fugit, Čas plyne. Dneska už tedy říkáme Tempus Fugit 1, protože zrovna teď to je důvod cesty do Chicaga, kde představíme Tempus Fugit 2. Ta myšlenka je, že jsme u té jedničky jsme prostě chodili po světě, včetně New Yorku, Chicaga, Stockholmu, Bruselu, Paříže, německých, českých, slovenských měst a podobně. Bylo je celkem 30. No a teď se chceme vracet anebo navazovat i nové kontakty, jeví se nějaká severní cesta, Finsko a podobně. Tak jednak se poděkovat těm lidem, ukázat, že opravdu pracujeme, zároveň tedy udržovat ty kontakty, oni jsou vždycky ten osobní kontakt, aby to nebylo jenom nějaký e-mail nebo nějaké ty videohovory. Takže ano, takže řekněme, že taková, teďka bude trošku důležitý, celosvětová premiéra, pardon, bude v tom Chicagu a potom ta evropská taková evropská bude právě v Bruselu. Takže teďko v říjnu, dáli Bůh a všechno dopadne, tak bude Chicago první prezentace a druhá evropská, první evropská bude tedy Brusel právě už zmiňovaného europoslance Zdechovského, kde bude představen jednak i představená i ta výstava a zároveň už pátý kalendář broumovských kostelů. To je vlastně, myslím, že máme takové dvě promo akce, řekněme, nebo jak to nazvat. Jednak je tedy ta výstava a pak už teďko už opravdu pátý v řadě ročník kalendářů o broumovských kostelích. Autorem je můj rodný bratr a jeho manželka Dano Veselský a jeho manželka Jana. Tak přejeme, ať se vaší činnosti kolem Broumovské skupiny kostelů daří a moc děkujeme za rozhovor. Děkuji za přání, děkuji za podporu opravdu v tom nejširším slova smyslu, ať jsou to modlitby, ať jsou to finanční příspěvky, ať je to jakákoliv dobrá zpráva, protože zajisté, že ne vždycky každého pozbudíte, potěšíte, splníte očekávání, takže taky případná omluva, pokud se něco někdy stalo, že jsme úplně něco nezvládli.